Dobrý. Opta. Tak co, nohy ještě taky promasírovat. Dobrý, pohodě. Je to oka. Voda studená, dobře. Je to skoro ledový. Těšíme se na to. Ještě ne, ještě tady jsou všichni. Rozumíš, a pak bude 3, 2, 1. Hybo tam. No ti tam hodně máš složidlo, jestli chceš. Ne? Sám, jo? Hej, bez jakéhokoliv mučení. Ano. Ahoj. Pojďte holky, pojďte kluci. Čau. Jdeš právě včas jako. Zůstaňte tam, bude slouch. Zdravím, já bych chtěla vidět, tak. Tak radši pojď. Ahoj. Ahoj. Ahoj, Čau. Už to je babíka s Máš babíkem. skákat super. Tak pojď, Janíčko, honem. Čeká se už na tebe. Páne s krumpáčem. Nechte toho na chvilku, pojďte, bude zážitek na celý den dneska. Pojďte. Tak. Pojďte. A ne, Připraven? Ne. Připravení? nejsme, vidíš, že jsou těla ruce, ne? Jo, utírají si ruce. Davide, Tak jde na. tak si jdem. První základ. Rozběh. Raz, 2, 3. Hop, jo, na prdel, bacha na hlavu, na temeno, jo, a nemusíš dělat, protože tam je minimálně vody, jako neutopíš se. Takže, pojď, jdeme na to. 3, 2, 1, go! Jak malej. To bylo dobrý teda. To bylo opravdu dobrý, Zenda. Je to sportovec, no? Jsem prostě machr, viď? Ukáž. Ruce, ano, výborně. Tělesná teplota je dobrá. Máš to natočený všecko? Tak to je dobře.